těžké kovy a jejich vylučování, detoxikace těžkých kovů. 10. 1. 2019 Kory v rozhovoru s Anšary hovořila o vzestupu a solární události. Jedním z témat bylo, že většina lidí je tak plná hliníku a dalších sloučenin kovů, tak až k té sluneční události dojde, tak mnohými bude procházet extrémně intenzivní elektromagnetická energie, která způsobí spontánní vzplanutí těla. Těžké kovy a jejich vylučování. Detoxikace těžkých kovů. Přednáška doktora medicíny Dietricha Klingharta, MD, PhD, a doktorky Patricie Kane, PhD výňatky z přednášky na ETH Zurich odborná veřejnost. Jsem velmi rád, že v posledních čtyřech letech enormně celosvětově vzrostl zájem o problematiku toxicity těžkých kovů. Když jsem před 15 lety začínal, cítil jsem se jako osamělý bojovník. V Německu byl Max Daundierer, v Rusku byl také jeden, v Číně také, USA pan Huggins a další čtyři lidé, které jsem znal, kteří se z klinického pohledu problémem zabývali. Mezitím máme na každém rohu specialistů na těžké kovy. Někteří z nich jsou dobří, jiní zase méně dobří. V této večerní přednášce nebudeme tvrdit, že jsme došli na konec poznání v této otázce, ale rád bych vám sdělil, kam jsme se v dané problematice dostali. Těžké kovy v našem těle hrají roli při chronických onemocněních, například při chronickém morbus chron, chronických bolestech zad, lymfatické leukemii a tak dále. Nikdy nezapomeňte, že otravy lidského těla těžkými kovy vedou ke chronickým infekcím, k tomu patří také plísně, bakterie, mykoplazma a viry. Symptomy, kterými pacient trpí, jsou často vyvolány infekcemi. Největší chyba, kterou medicína dělá, je ta, že jsou infekce léčeny bez toho, aniž by předtím bylo změněno prostředí vyloučením těžkých kovů. Klasická medicína potvrdila, že my všichni máme v tělech nahromaděny neurotoxiny a tyto neurotoxiny spolu pohromadě mají synergetický efekt. Abych vysvětlil slovo synergie, použiji krátkého příkladu. Příklad číslo jedna. Kočka je zavřena přes noc v obchodě s porcelánem a vy se ráno přijdete podívat. Kolik škody způsobila, říkáme to je rtuť. Příklad číslo dvě by mohl vypadat asi takto. Poškození těla výpary z benzínu je asi jako když zavřete psa na noc do obchodu s porcelánem. Synergie je, když zavřete psa s kočkou na noc do stejného obchodu s porcelánem. Je to jasné? U synergie je 1 plus 1 zhruba 1 tisíc jako v toxikologii a toto je opravdu velmi důležitý princip. Když z těla odstraníme rtuť, opouštějí další toxiny tělo téměř sami od sebe. Když ale rtuť neodstraníme, když se nejdříve zabýváme dalšími toxiny, musí být tyto odstraněny jednotlivě. Neurotoxiny to jsou těžké kovy a ty nejsou v první řadě karcinogeny, ale neurotoxiny, což znamená nervové jedy. Mnoho dalších chemikálií, které známe, jsou také neurotoxiny. Neurotoxiny jsou neustále vylučovány játry přes žlučník do střev. 100% z nich je opět na své cestě dolů reabsorbováno a dochází tak k nekonečnému cyklu, který udržuje tělo v chronickém onemocnění. Pokud se podaří díky látkám, které dáme do střev a které na sebe neurotoxiny váží, tento koloběh přerušit, nastane v masivní redukce jedů a může tak velmi rychle dojít k uzdravení i velmi vážných nemocí. K tomuto účelu používáme řasu chlorela. Dnes víme, že ji musíme dávkovat čtyřikrát denně a dávky jsou u vážných onemocnění vyšší, než jsme si dříve mysleli. Začínáme se 4 až pěti gramy čtyřikrát denně po dobu čtyř až šesti týdnů. V průběhu šesti týdnů se množství cirkulujících neurotoxinů zredukuje o 90 pokud se po krátkou dobu pracuje s vysokými dávkami, dochází k dramatickým zlepšením. Principy detoxikace platí i nadále. Oddálit pacienta od zdroje jedu nebo odstranit jed z pacienta toto je první krok v toxikologii. Tímto začíná každá dobrá kniha o toxikologii otrava rtutí znamená pro pacienta, že si musí nechat odstranit amalgámové plomby, poněvadž ty obsahují 50% rtuti, která se pomalu vypařuje a je přijímána do mozku. Toto je nepopiratelný fakt, o němž není nutno déle diskutovat, alespoň ne ve vědeckých kruzích. Dnes neexistuje ryba, která by nebyla zatížena rtutí a dalšími škodlivinami. To je velmi smutný fakt, který předpovídá konec naší civilizace, jak ji dnes známe. To platí samozřejmě také pro výrobu hovězího masa, kde hrají velkou roli herbicidy, pesticidy a další chemikálie. Dnes už neexistuje hovězí maso, které není znečištěné chemikáliemi. Takže se můžete rozhodnout, jestli budete jíst hovězí nebo jiná zvířata, která žijí na zemi a která obsahují karcinogeny, nebo pro ryby, které v sobě mají neurotoxiny. Jasně řečeno, to znamená, musíte rozhodnout, jestli chcete umřít na roztroušenou sklerózu nebo na rakovinu prsu. Podle toho, co jíte. To je smutná pravda, o které se momentálně už nedá hádat. Být vegetariánem není východiskem, poněvadž také rostliny přijímají škodlivé látky a jsou osmoticky spojeny s prostředím. Nejlepší cesta spočívá v neustále práci na vlastním detoxikačním programu. Mezi těžkými kovy a ostatními jedy existuje synergetický efekt, a stejně tak existuje synergetický efekt mezi efektivními léčebnými metodami. Někteří lidé jedí česnek medvědí a neobjeví ve stolici žádnou rtuť, nebo masivně dávkují chlorelu a hledají vyloučenou rtuť, ale nic se neděje. Všichni terapeuti, kteří studovali můj detoxikační program, tedy ti, kteří dávají současně koriandr, chlorelu a česnek medvědí, uvolňují vysoké množství rtuti přes dýchací cesty, kůží, stolici a moč. Pokud ale jedna z těchto složek chybí, neodejde z těla nic. To je synergetický efekt mezi léčebnými metodami. Poškození těžkými kovy pozorujeme také v metabolismu mastných kyselin. Skrze požívání olejů a tuků určitých druhů je možné opravit nervový systém. Je staticky prokázáno, že neurologických onemocnění masivně přibývá. Autismus u dětí se každých pár let zdvojnásobuje. Jak již dnes víme, má autismus mnoho dočinění se střevními bakteriemi. Co za tímto jevem stojí, je poškození nervového systému očkováním a těžkými kovy. Léčba je vždy stejná. Vyloučíme z dětí těžké kovy a skorigujeme mastné kyseliny. U dětských chorob všeobecně platí vyloučit těžké kovy, práce s homeopatií a upravení stravy. Jako terapii neurologických chorob u dětí dávám 6 gramů chlorely 4x denně, to je přibližně 24 tablet. Toto se osvědčilo jako standardní dávka k odstranění cirkulujících toxinů. Následně se vzpamatuje a normalizuje střevní flóra a všechny anaerobní zárodky, které jsou u autismu uzavřeny, ze střev zmizí. Autismus, epilepsii a rané poruchy učení u malých dětí léčíme jednoduchým způsobem a to podáním chlorely a česneku medvědího. Hlavním problémem detoxikace těžkých kovů je to, když lidé začnou opravdu efektivně detoxikovat, že infekce, které jsou v těle, začínají být aktivní. Na tomto problému skončilo s detoxikací mnoho lidí, mnoho léčitelů a pacientů, poněvadž o tom předtím nevěděli. Jsou pak překvapení, spanikaří a dělají všechno možné jen se dále konsekventně neléčí. Poznámka Foxy Life. Mně například bolí hlava a celé tělo, strašná únava, mám průjem a cítím se jako přiotráven. Sotva jsem po městě šel, musel jsem se z města vrátit domů a jít spát. Hodně jsem pil, dal si dvě lžíce kysaného zelí a po čtyřech hodinách zlepšení. V průběhu každé detoxikace přijde fáze, kdy se chronické infekce, které všichni máme, projeví. Ledviny, bakterie a plísně musí být léčeny. K tomu používáme pouze biologické postupy. Můžeme nasadit také antibiotika nebo antivirální prostředky. To také funguje. V tomto případě jsem klasický lékař a používám to, co funguje. Neexistuje detoxikace, ve které se infekce neprojeví a které se nejčastěji projevují takto: poněkud zamlžený zrak, bolesti hlavy, bolesti ledvin, průjem, bolesti svalů, chronická únava, najednou všechno bolí, nemoc, kterou měl člověk předtím, je najednou akutní. To nejkrásnější na tom je, že jsme opravdu těžké kovy odstranili. Další krok spočívá v léčení těchto infekcí, a to je teď lehké, poněvadž infekce v nepřítomnosti těžkých kovů lehce reagují na biologické terapie a opatření. Bez odstranění těžkých kovů jsou neléčitelné. Teď trochu statistiky, která může některým z vás připadat jako alarmující. Před několika lety byla provedena epidemiologická studie, ve které byly zkoumány kostry lidí, kteří zemřeli před čtyřmi až pětisty lety. Byly zkoumány kostry v periodě zhruba 100 let a kostry posledních deseti let. Výzkum proběhl v roce 1997 a bylo zjištěno, že obsah olova v našich kostech je 500 až tisíckrát vyšší než byl před čtyřmi lety. 500 až tisíckrát. Víme, co taková otrava olovem způsobuje, má velký vliv na mozek, duševní vývoj dětí, především vývoj inteligence je značně omezen. V kostech způsobuje otrava olovem poruchy v tvorbě krve a tím leukémii, anémii, lymfomy a další nádory hematopoetického systému. V posledních letech jsem léčil řadu pacientů s lymfomem injekcemi DMPS. To bylo ještě předtím, než jsem poznal další možnosti. Jednoduše vyloučit těžké kovy a všichni se uzdravili. A jsem stále překvapen, že i když je toto prezentováno na velkých kongresech, že to trvá tak dlouho, než se věc prosadí. Olovo pochází z času, kdy byl benzín ještě olovnatý. Také olejové a latexové barvy byly olovnaté. Dnes je vše právně ošetřeno a člověk se snaží olovo eliminovat. Stalo se ale toto z benzínu bylo olovo odstraněno a namísto toho, aby bylo zabráněno klepání motoru, byla přidána celá řada chemikálií, které jsou vysoce karcinogenní. To znamená z bláta do louže. Přesedlali jsme tedy z neurotoxinu na karcinogen. Můžeme si to snadno ukázat. Ve Spojených státech je patrná krásná křivka, na níž je vidět, jak dramaticky stoupl počet rakovin od té doby, co bylo z benzínu odstraněno olovo. 60 mozku se skládá z tuku, mastných kyselin. Proto musíme tuky nebo oleje znovu a znovu doplňovat, neboť jsou důležitou složkou velmi zranitelného mozku. Doplňujeme je proto, abychom napravili škody způsobené rtutí, poněvadž metylrtuť je tuky rozpustná. Mozek můžeme opravit a obnovit i u velmi vážných nemocí. V USA máme enormní nárůst lidí s diagnózou Parkinsona, MS, ALS, autismu, mozkových poranění a mnoha jiných nemocí dnešní doby. Tyto nemoci odvážně atakujeme a často pozorujeme u pacientů dramatická zlepšení. Mnoho lékařů používá principy, které se ode mne naučili. Vždy myslete na to, že otrava rtutí poškozuje tuky v buněčné stěně a pokud my toto nespravíme, nebudou naši pacienti v pořádku. Zvířecí tuky, také máslo a smetana, mají vysoký obsah nasycených mastných kyselin a ty dávají buňkám svoji stuhlost, svoji formu. Je ale také důležité, že buňky potřebují vedle své určité pevnosti také elasticity a fluiditu a té dosáhnou díky nenasyceným mastným kyselinám. To jsou esenciální masné kyseliny, které najdeme například ve slunečnicovém oleji nebo v bodlákovém oleji, v rybím a lososovém oleji a ve lněném oleji. Tyto oleje, pokud jsou požívány, jsou zabudovávány do buněčné stěny a dávají tak buňkám jejich elasticitu. Jedna mastná kyselina, která má v Evropě neprávem velmi špatné jméno, je kyselina arachidonová čtyřikrát nenasycená esenciální mastná kyselina. Je hlavně obsažena ve vejcích, síru a v másle. Ve skutečnosti je to ta nejdůležitější kyselina ze všech, poněvadž všechny ostatní kontroluje. Pokud jsme otráveni rtutí, vylučuje naše tělo ve zvýšeném množství mastné kyseliny omega-6, tím schudne naše tělo o tyto kyseliny a tím o základy kyseliny arachidonové. Teď je na řadě trocha biochemie a to musíte prosím vydržet. Existují dvě rodiny mastných kyselin omega-6 a omega-3. Uvnitř omega-6 masných kyselin existují dvě rodiny. Za prvé, rodinu představují bodlákové, slunečnicové a pupalkové oleje. Ty jsou odbourávány nebo přeměněny na prostaglandin. První série. Prostaglandiny jsou zodpovědné za komunikaci mezi buňkami, jsou něco jako e-maily nebo dopisy, které buňky posílají sem a tam. Tato pošta jde vždy přes molekuly kyseliny arachidonové a pokud vám tyto tuky v potravinách chybí nebo chybí v důsledku intoxikace rtutí, zhroutí se mezibuněčná komunikace. Za druhé, Druhá rodina jsou mastné kyseliny, kyseliny arachidonové, které jsou převážně obsaženy v mase, vejcích a v živočišných produktech. Mastné kyseliny omega-3, kyselina linolová, lněný olej a EPA, kyselina eikosapentaenová, z lososového oleje a DHA, kyselina dokosahexaenová, jako další část rybího tuku. Rovnováha mezi těmito oběma rodinami je bezpodmínečně nutná bez dodání správných olejů není mozkové aktivity. Při léčbě pacientů toxikovaných těžkými kovy je zohlednění olejů nejdůležitější bod diety. Důležitější než všechny ostatní, jestli jste vegetariáni nebo cokoliv jiného, žádný bod není tak důležitý jako oleje. Doktor Solomo Jehuda doporučuje, že poměr mezi těmito částmi olejů by měl být 4 ku 1, tedy 4 díly omega 6 a 1 díl omega 3. Díky testům na pacientech v nejuznávanější laboratoři na mastné kyseliny ve Spojených státech a také klinickým pozorováním jsme mohli toto potvrdit. Sami si můžete jednoduše tento olej namíchat. Smíchejte čtyři díly slunečnicového oleje s jedním dílem lněného oleje. A přidejte třeba k salátu nebo k jiným potravinám několik polévkových lžic denně. Lněný olej je jediný rostlinný olej, který má tak vysoký obsah omega-3 jako lososový olej. Někteří lidé se mylně domnívají, že olivový olej obsahuje esenciální masné kyseliny, existuje ale také kompetitivní tedy soutěživé potlačování mezi oleji. To znamená, že pokud dáme příliš mnoho omega-3, budou omega-6 potlačeny. Lidé zatížení toxickými kovy nejčastěji potřebují EPA z rybího oleje. Problém tkví v tom, že oleje, které by měly být tělu dodávány, musí být také stráveny. První krok trávení je enzym pankreasu, lipase, pak musí být také přítomná žluč v tenkém střevě, která přeměňuje tuky na vodou rozpustné a tím tak připravené k přijetí. Pro tělo je tedy relativně komplikované tuky vůbec přijmout, především pak pro osoby poškozené toxickými kovy, u kterých pankreas a žlučník vůbec nefungují. Pro nás je velmi zajímavé, že žluč má dvojí funkci. Za prvé jsou přes žlučník vylučovány jedy z životního prostředí a také část kovů. Dále je sama žluč nutná k absorpci olejů, které pak opravují poruchy nervového systému. V normálním případě má buňka vysoký obsah kália a nízký obsah natria. Ten se posune a tím dochází u neurologických onemocnění k ochrnutím, znecitlivění, pocit hluchoty a abnormálnímu vnímání. Dochází ke ztrátě masných kyselin. Jedna věc, která se dá relativně snadno zvládnout, je redukce uhlohydrátů ve stravě. Často je až s podivem, co se u našich neurologických pacientů stane, když přestanou požívat uhlohydráty, tedy chléb, zákusky, dorty, sušenky a těstoviny. K tomu počítám i rýži a všechny ostatní alternativní obiloviny. V první fázi terapie, kdy se snažíme stabilizovat pacienty s ALS, MS nebo děti s trpícími křečemi, pryč s obilovinami. Jeste pouze zeleninu, k tomu trochu masa, rybu nebo vajíčka. Niacin je vitamin B3, kyselina nikotinová, je s niacinem blízce příbuzná. Kuřáci mají často jeho nedostatek, je obsažen v cigaretách, musí proto kouřit, poněvadž by cítili nedostatek vitamínu B3. U hyperaktivních dětí používáme takzvaný nikotin touch, což fantasticky funguje. Existuje jeden slavný film Lorenzův olej, možná jej znáte, pojednává o jednom chlapci jménem Lorenzo, který trpí dědičným onemocněním peroxisomů. Jeho rodiče se pro něj snažili najít účinnou terapii a vytvořili tak tento olej. Tato terapie, která zpočátku krátkodobě fungovala a účinkovat přestala, se stávala z různých komponentů. Jedním z nich byla dieta bez tuků a selektivně přidávané oleje. Byl to olivový olej a řepkový olej, ale ani v jednom z nich nejsou esenciální oleje. Nakonec byla tímto tato nemoc poháněna dále ku předu. Toto onemocnění se jmenuje adrenoleukodystrofie. Leukodystrofie Ve školní medicíně platí za nevyléčitelnou. My jsme doposud úspěšně pracovali se třemi dětmi a to skrze opatrnou manipulaci s oleji v dietě. V USA existuje celá řada případů dětí narozených s autismem nebo se v raném dětství staly autisty nebo trpěli jinou neurologickou poruchou a to v důsledku otravy rtutí, především pak metylrtutí u matky. Otrava matky mohla proběhnout na jejím pracovišti nebo za jiných podmínek. Typickou známkou u dětí je velmi světlá pokožka, poněvadž je hemoglobin místo na železo vázan na rtuť. U této formy autismu je to tak, že inteligence dětí je často normální, ale vnímání světa jako je vidění, slyšení, čich a chuť jsou naprosto odlišné. Abnormální tuky jsou tuky s dlouhým řetězcem. V okamžiku, kdy se stáváme toxickými, začíná produkce těchto tuků. Tyto tuky mohou ale také procházet z naší stravy například z podzemnicového oleje, máslo z burských ořechů, také sem patří hořčice, řepkový olej, to jsou věci, které jsou pro tyto pacienty nestravitelné nebo mohou být dokonce smrtelné. Cílem terapie je spálení těchto tuků s dlouhým řetězcem, obnovení tuků s krátkým řetězcem a esenciální tuky a poté vytvoření rovnováhy mezi různými tuky, které doplňujeme ke stravě. Nejdůležitějším opatřením je odstranění všech obilovin obsahujících lepek a všech mléčných produktů z kravského mléka. U dětí je zvláštností, že nejdříve změníme stravu a poté teprve začneme s detoxikací. Doposud jsme díky naší metodě dokázali uzdravit 14 dětí s autismem. Máme také mnoho pacientů s MS, ALS a Parkinsonovou nemocí, kteří se uzdravili. A teď ještě pár informací na téma těžké kovy. Nejnebezpečnější jsou výpady rtutě z amalgámových plomb. Je vypočítáno, že v průběhu sedmi let se vypaří polovina rtuti z jedné plomby, 80% zůstává permanentně v nervovém systému. Jedna plomba váží v průměru 500 až 1000 mg, to je 1 gram. To není nijak neobvyklé pro jednu výplň, znamená to ale, že je v ní 500 mg rtuti. U metylrtuti je smrtelná dávka 1 gram. To znamená, že dvě plomby obsahují dostatečné množství rtuti k zabití člověka, pokud by došlo k okamžitému uvolnění. Přežíváme pouze proto, že naše tělo má dostatek času k rozdělení a uložení. Důležité je, že mícha přivádí rtuť do limbického systému, tedy tam, kde sídlí naše emoce. Z tohoto důvodu jsou emocionální poruchy tak časté se vším, co k tomu patří. Závislost, perverze, závislost na kouření, kuřáctví je často následek otravě rtutí. Rtuť je přijímána membránami v ústech, Ústními sliznicemi putuje nervy, které jsou ve sliznicích okamžitě směrem k míše a k mozku. Pokud někdo ještě žádnou amalgámovou plombu nemá a tamu je vsazena, trvá to přibližně 48 hodin, aby se mozek zaplnil rtutí polikání rtuti v podobě malých částeček vytvořených opotřebováním, které tak impregnují střeva, není tak škodlivé, poněvadž pouze 5 až 7 se vstřebá do krve. Bakterie v ústní dutině a ve střevě přetvářejí rtuť ze zubních výplní na metylrtuť, která je 50 krát jedovatější, toxičtější než ostatní formy rtuti. To, co věda přehlédla, je fakt, že rtuť uvolňující se z našich plomb přetvářejí naše vlastní bakterie v metylrtuť. Také ti, kdo tu dnes sedí a mají amalgámové plomby, jsou otrávení metylrtutí a tím také naše děti. Plíce jsou důležitá brána, prout vzduchu prochází okolo zubů a tak jsou výpady rtuti transportovány do plic. V jodu byla dříve také rtuť. Pomocí olivového oleje a citrónové šťávy můžeme velmi silně kontrahovat žlučník a přimět jej tak k vylučování jedů. V okamžiku, kdy přijde nerv do kontaktu s rtutí, nasaje tento nerv sám kov a transportuje jej až k buňce. Tato rtuť zanechá část své zkázy uvnitř nervové buňky. Normální cesta, pokusím se zde ukázat příklad, je přes trojklaný nerv, který inervuje všechny zuby. Rtud je tedy přijmuta a putuje ke ganglionu trigeminu. Tento inervuje nejen zuby, ale i nejrůznější čelistní svaly. To, co pak různě lidé v noci mají, je kousání, skřípání zuby. To je většinou známka otravy ganglionu trigeminu rtutí. Takovému člověku musí být detoxikována ústní dutina a poté přestane i skřípání zuby. Čím vyšší postavení má ryba v potravním řetězci, tím více v sobě hromadí jedy z životního prostředí. Přibližně faktorem 200. To znamená, že když je velkou rybou pozřena malá ryba, jenž má množství rtuti 1, tak další větší ryba má toto množství 200. A pokud budeme počítat dále přes 20 generací, skončíme u žraloka a kosatky. To jsou nádherní savci, kteří jsou před vymřením způsobeným otravou rtutí. Jednou z nejistějších cest, jak se otrávit rtutí, je být zubním lékařem. Forma rtuti, která je pro nás nejjedovatější, jsou výpary metalické rtuti, které jsou přímo absorbovány sliznicemi, dále nervy a plícemi, přetvořeny na metylrtuť. Dále je rtuť transportována do nitra buněk, kde zůstává. Rtuť je nervový jed, není to karcinogen. Bylo zjištěno, že nejvyšší koncentrace rtuti je v mozku. Fibrocity, jenž jsou otráveny jako první, překonají zábranu chránící mozek. Tímto se poškodí ochrana mozku. Téměř všechna onemocnění nervového systému, která známe, nejsou primárně způsobena rtutí v mozku, nýbrž sekundárními jedy a infekcemi, které se následně do mozku dostanou. Proto je soupis symptomů spojovaných s rtutí tak obsáhlý. Rtuť se v těle ukládá tam, kde se normálně vyskytují minerály. Rtuť je také kov, stejně jako selén, měď a zinek, tedy ty dobré kovy. Pokud naplníme tělo až do saturace hodnotnými minerály, Kalciem, magnéziem, molibdenem, germaniem, mědí a zinkem, prostě potřebnými látkami, pak se na vazebných místech vytvoří jistá soutěživost mezi ostatními kovy. Díky této konkurenci se rtuť vyváže z dosavadních vazeb. Když podáváme kalcium ve vysokých dávkách, tak potlačí kalcium rtuť. Ta se uvolní a pacient okamžitě reaguje jako při otravě rtutí. Tělo se učí velmi rychle a myslí si po každé, kdy přijde kalcium, že bude zase reagovat jako při otravě a tak se vyvine podmíněný reflex. Důležité je, abyste o tom věděli. Každé detoxikační opatření, které funguje, zamění tělo zpočátku s jedem, potažmo s těžkým kovem. Problém elektrolitů jsem vyřešil tak, že podávám pacientům kozí syrovátku. Kozí syrovátka obsahuje za prvé stopové prvky v relativně vysoké koncentraci a obsahuje také kalcium a hořčík. Je tam vše, co potřebujeme, včetně volných aminokyselin, které jsou pro detoxikaci důležité. Žádný jiný produkt není v detoxikaci tak efektivní. Můžete poslat své pacienty na kozí farmu, aby si tam vypili dvě sklenice syrovátky denně. S tím můžeme dnes absolvovat kompletní detoxikaci. Když k tomu ještě přidáme chlorelu, prohloubí se tím požadovaný efekt. Dále podáváme koriandr a česnek medvědí v relativně vysokých dávkách. Tak je možné ve střevech pochytat toxiny, poněvadž většina z nich opouští tělo střevem. Chlorela je naše hlavní metoda. Pokud pacient chlorelu nesnáší, našli jsme několik dalších variant jako náhradu. Jedna z nich je kyselé zelí čtyřikrát denně dvě polévkové lžíce. V kyselém zelí je hodně metionu. Je to aminokyselina, jenž také detoxikuje a je postavena z mnoha vláken, které na sebe váží těžké kovy. Další je jablečný pektin. Zde je denní dávka. Vrchovatá čajová lžička denně. Nebo chytosan, který na sebe ve střevě váže těžké kovy. Je to hmyzí skelet, exoskelet, krunýř u mnoha měkýšů, je to součást buněčné stěny hub a řas. Na téma chytosan existuje asi 60 příkladů literatury, převážně z oblasti Azie, poněvadž tam je často používán k vazbě kovů při akutních otravách a působí velmi efektivně. To jsou naše varianty místo chlorely. Kromě toho pracujeme také s dalšími substancemi. DMPS je sírná látka, která velmi pevně váže měď, kadmium, olovo, rtuť. To jsou hlavní kovy, o které zde hlavně jde. Vitamin C. Vysoké dávky dvakrát týdně u pacientů s akutní otravou je stále nejistější detoxikační metoda. Je pomalá, ale není nebezpečná. U neurologických onemocnění používáme glutation. Zde je informace o dávkování. Působí fantasticky, zvláště u Parkinsonovy nemoci. Tehdy jsme začínali 300 mg denně. Toto množství jsme vstřikovali a pomalu jsme zvyšovali dávku až na 1800 až 2500 mg denně. U Parkinsona působí léčivě. Téměř ve stejném okamžiku. Je to absolutní novinka, ještě neexistuje žádná literatura na toto téma a pacient odchází velmi často normálně z ordinace. Je to tak, že tento efekt nevydrží příliš dlouho, jen asi 18 až 20 hodin, a pak přijde znovu dřívější stav. Pak musíte dát okamžitě další injekci pokud se to ale měsíce opakuje, prodlužuje se odstup mezi injekcemi a nakonec se pacient uzdraví. Je to vzácné tajemství, které vám zde dávám. Můžeme jej použít i u pacientů s ALS, tedy onemocnění motoneuronu, a MS, tedy roztroušená skleróza, jako podpůrnou metodu. Zde krátce jeden případ, je to objev, který se mi podařil před deseti lety. Když je prováděna detoxikace, bylo dříve DMPS vždy injikováno do žíly. Z literatury víme, že otrava rtutí je především u neurologických pacientů v nervovém systému střeba. Víme, že 95 serotoninu se netvoří v mozku, ale ve střevě. To znamená, že hormony, noradrenalin, všechny neurotransmitery, které přicházejí s pocitem cítit se dobře, se z větší části tvoří ve střevě a ne v mozku. To je lidové přesvědčení, které musí být revidováno. Položil jsem si otázku: Může to být i tak, že otrava těžkými kovy není pouze v mozku, ale i ve střevě? Vzal jsem tedy metody z neurální terapie a vstřikoval jsem DMPS místo nitrožilně, segmentálně, okolo pupíku. Zde je případ jednoho zubaře s těžkými neurologickými obtížemi. Vstříkli jsme mu DMPS nitrožilně a v moči se objevily 2 mg rtuti, to je velmi malé množství. Poté se mu dal injekce do břicha a vyšlo přes 1500 mg ven. Takovéto množství rtuti v moči, kdyby ji někdo vypil, tak do dozajista zemřel. Vyvoláno jen půl CCM DMPS. Pro přítomné lékaře to musí být nepochopitelné, normální dávka je 5 ccm. Je to téměř homeopatická dávka DMPS, která byla vstříknuta do bříšní stěny a přes neurologické reflexní dráhy byla transportována nervy k míše, od míchy k orgánům břicha a zase zpět a během 24 hodin vyšlo toto neuvěřitelné množství rtuti ven. To vedlo k tomu, že pro detoxikaci potřebujeme často velmi malé množství vylučovacích látek, které pak vstřikujeme přesně tam, kde se otrava nachází, namísto toho, abychom tím zatěžovali celé tělo. Glutation vážer tuť. Glutation je přirozený antioxidant, jenž se vyskytuje v našem těle. Mnoho zubařů na celém světě přešlo od DMPS ke glutationu. Tato látka na sebe váže mimo jiné také metylrtuť, nejjedovatější formu rtuti. Glutation se může podávat nitrožilně i orálně, u astmatu jej také podáváme. Astma je dnes opravdu léčitelné za pomoci inhalace glutation. Je to trochu složitější a náchylné na různé chyby. Rád bych udělal malé shrnutí. Chronicky nemocní lidé jsou otráveni těžkými kovy. Rtuť je také obsažena v nádorech. U vzorků tkání je nutno dávat pozor, aby byly tyto bezprostředně uchovávány v chladu, protože rtuť se při pokojové teplotě vypaří. Při kontrole vzorků na přítomnost rtutí je nutné prohlédnout také nádobu. Já osobně používám svalový test, abych se dozvěděl, které kovy jsou na palubě. Poté přejdeme k naší centrální metodě. Chlorela, koriandr, česnek medvědí, po případě další substance, oleje a tak dále. Následuje analýza vlasů na počátku, poté čekám 6 týdnů a analýzu zopakuji. Je to relativně levná metoda. Můžeme vidět, pokud je někdo otráven těžkými kovy, že na začátku není ve vlasech téměř nic, vypadá to skvěle. S vylučovacím programem se přemístí jedy z mozkové tukové tkáně zpět do krve, z krve přijdou do vlasů a z vlasového kořínku do samotného vlasu. 1,5 cm od pokožky odpovídají zhruba posledním šesti týdnům. Když pozorujeme, že s naším detoxikačním programem jedy ve vlasech stoupají, pak víme, že máme efektivní detoxikační program. Dříve jsme zkoušeli jít normální cestou školní medicíny, kde jsme vstřikovali DMPS a sbírali jsme vzorky moči. Dostali jsme ale jen to, co už v moči v ten okamžik bylo. Když vstříknu DMPS, je rtuť mobilizována a přes žlučník a střeva se neobjeví v moči. Pak se souběžně musím podívat na stolici a objeví se obrovské množství rtuti. Když používáme koriandr, objeví se během dvou až tří minut vysoké hodnoty rtuti ve vydechovaném vzduchu a také v potu. V moči a ve stolici nenajdete nic. Vegetariáni se dají špatně detoxikovat, poněvadž chybí často. Aminokyseliny, které jsou nutné pro transport těžkých kovů. Existuje mnoho případů, kdy se lidé nenechali odstranit amalgámové plomby, protože si řekli: Teď udělám všechno správně, vyčistím si tělo, budu se dva týdny postit. To je často předpříběh onemocnění ALS a MS. Poněvadž v krvi chyběly aminokyseliny, které by navázaly dostatečné množství. Zde je ještě jeden typ. Karnosin je antioxidant, který je fantastický u glaukomu, tedy zeleného zákalu, kataraktu, šedého zákalu a zákalu čočky. Téměř všechny zákaly čočky zmizí, které jsou podmíněny těžkými kovy jsou k dostání také jako oční kapky. Při glaukomu a kataraktu 500 mg dvě kapsle třikrát denně na doplnění energie proti chronické únavě pacientů s otravou těžkými kovy. Saunaterapie Sauna terapie je velmi cenná. Existuje celá řada článků. Sauna je dvoustraný meč. Je bez pochyb, že v sauně jsou díky infračervenému záření kovy a jedy vysoce mobilizovány. To znamená, že jsou mobilizovány, ale ještě ne vyloučeny. Aby mohly výjít kůží ven, musí nejprve fungovat potní žlázy. Potní žlázy jsou často zatíženy těžkými kovy a nefungují. A pak jsou mobilizované kovy a jedy přesunuty dovnitř. K přípravě systému na terapii je nutná předléčba naším základním programem po několik měsíců. Poté můžeme sauna terapii přidat do programu. Dva až třikrát týdně jednu hodinu. Nejlepší je, aby si pacienti koupili infračervenou kabinu a chodili do ní každý večer na 20 minut. V takové kabině stoupají dramaticky hodnoty rtuti. Je to velmi efektivní detoxikace. Chytin v kapslích provádí silnou detoxikaci ve střevech, ale ne všichni jej dobře snášejí. MSM, zkrátka pro metan, také organicky vázaná síra. MSM je přirozená bioaktivní forma síry, vyskytující se ve všech živých organismech. MSM obsahuje téměř 34% elementární síry. Vyskytuje se také v dešťové vodě, čerstvém ovoci a zelenině. MSM je ale prchavá látka, která při přípravě potravy ohříváním nebo při delším skladování daleko sáhle mizí. MSM je ve Spojených státech oblíbený především při chronické únavě a chronických bolestech. Dále kyselina alfa-liponová se stala ve světě zlatým standardem při detoxikaci těžkých kovů dávkování 300 mg 4krát denně u dospělých 100 mg 4krát denně u dětí je důležité, aby byla znovu obnovena redukovaná glutation, kyselina alfa-liponová má úžasný efekt při detoxikaci jater, takže ji stále častěji zařazujeme do našeho standardního programu u dospělých v akutní fázi. Je důležité, abychom ji podávali 300 mg čtyřikrát denně, poněvadž když ji dáme jen jednou, tak to vede k přesunu kovů zpět do mozku. Když ji ale dáváme čtyřikrát, tak se toto nestane. Selén. Většina lidí trpí nedostatkem selénu a potřebují jej, aby mohli úspěšně detoxikovat. Když dáme ale příliš mnoho selénu, zafixuje se rtuť v mozku. Selén má velmi úzký terapeutický prostor, to znamená, že když jeho příliš, dojde k otravě selénem. Věry se nemohou rozmnožovat za přítomnosti selénu. Nedávám selén často při detoxikaci, ale na potlačení rozmnožování virů a opět další tip pro vás, skrze vysoké dávky selénu můžeme zastavit téměř každou rakovinu. Musíme akorát najít to volné pole, v němž je pacient otráven nebo je dávka příliš malá a nefunguje. Samozřejmě je nejlepší určit dávku kineziologickým testem. Tento článek byl vybrán z webových stránek bod pomlčka Četla elistaníková. Staníková